Deseliyor. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, pojďme. Levá 3 a 150. Horizont levá 2 bordel. Do pravé 2 bordel. A 100, horizont drž. A 50, levá 1. A 50, pravá 2 dlouhá bordel. 50. Levá 2 dlouhá, do pravé 1. Do pravé 3 dlouhé. A 50, horizont pravá 3, do levé 4, moc bordel. A 50, levá 2 dlouhá tady, a 50, pravá 2 dlouhá bordel. A 100, horizont pravá 2 do levé a do pravé 2. A do levé 2 dlouhé, bordel, a 150, levá 3, trochu bordel, a 50, pravá 2, do levé 4, levá 4 tam, a 50, pravá 1, 100, pravá 6 tam na konci, pravá 6 a 100, pravá 3, tam je pravá 3 a 50. Horizont levá 3 dlouhá bordel. Do pravé 1 a 100. Pravá 3 les. Do brzda levá 10 přes hranu. Levá 10 přes hranu. A 100. Pravá 2 a 150. Pravá 1, za něj 50, levá 4. Tam je levá 4 a 50. Pravá 2 a 100, levá 4. Pravá 2 toto a tam je další levá 4. A ta je do pravé 3 dlouhé a v té je moc bordela. Pravá 3 dlouhá, moc bordela 50. Horizont zleva doprava. A 100, levá 1 do dědiny a 300. Horizont tam vzadu drž. A 100, pravá 3 do levé 7 odboč bude. To je pravá 3 a ta je do levé 7 odboč. A 30. Horizont levá 1 a 150 až dozadu. A levá 5 tamto vzadu. A ta je do pravé 5 a do pravé 3 dlouhé a 30, pravá 3 dlouhá, tohle 30, pravá 2, 50, levá 1 a 100, pravá 2 a 50 je levá 5 dlouhá tamto, tady je levá 5 dlouhá a 50, horizont rovně a bordel a 100, levá 2, do pravé 3. Toto je levá 2, je do pravé 3 a 100. Levá 2 a ta je do pravé 4. A 100, levá 2 a 30, levá 2 dlouhá. A 100, levá 2, tady v dědině je levá 2 a 100. Levá 1 a 50, levá 1 a 50, pravá 2 dlouhá, tam je pravá 2 dlouhá a za ní 200 a bude brzdy retardér zleva. Tam je a 30. Levá 1, 150, pravá 2 a ta je do levé 3 a 100. Levá 3 a 100, brzdy retardér zleva. Tady je. Dobrý, levá 2 a 100. Pravá 5 odboč, tam je.
Probrikává mi Altík. Taky jsem si všiml. 150 za mostem, pravá 5 do přírodního retardéru. Pravá 5 a do levé 7. A do pravé 3. Tady je pravá 3 a 150. Horizont pravá 1 a 100. Kurva. Levá 1 a 200. Levá 2 dlouhá do dědiny bude. Levá 2 dlouhá do dědiny. Ty čáni nevidí. To je ona a 100 brzdy pravá 5 odboč je tady. Tady je pravá 5 odboč. A levá 1 do pravé 1, 100. Pravá 3 tam u toho. Tam je pravá 3 a jde do levé 2 a za ní hned 50 je levá 5. Levá 5 bude, levá 5 tady u těch popelnic. A 50. Horizont vlevo. A 50, pravá 3 dlouhá bordel. Bordel je tam. A 200. Horizont. A za ním je 50. Pravá 1 ven z dědiny. A 100. Levá 3 do toho lesa. Levá 3 do lesa. A 50. Pravá jedna dlouhá a 100, horizont vpravo, tam je horizont vpravo, za ním 100 bude pravá 2, pravá 2 a za ní 50, další pravá 2 a za ní 50, pozor, horizont pravá 3, tady je horizont pravá 3 a za ním 50, levá 5 odboč, levá 5 odboč, tady, 100, pravá 5 kope. Do levé 2. A 30, pravá 4. Bordel. Do levé 30, do levé 4. Levá 4 bordel. 50. Nedělá to nic. Levá 1, 50. Pravá 1, 50. Další pravá 1 na bordelu. Do levé 2 na bordelu. Neotevře si to šoupací okýnko, 150. To bych chtěl, no. Pravá 4. Tam je vzadu pravá 4, ještě pojď. A 50. Most. Pravá 1. A levá 5 odboč bude. Tady je levá 5 odboč. Vole, já nevidím vůbec nic. Jeď, doleva, doleva, toč. A most a pravá 4. Do levé 5 bordel. Levá 5 bordel, tady je. A 100, pravá 1 pod bordelem, a 100, levá 3 tam vzadu, bude namazaná, do most a pravá 3 kope, a 50, pravá 3 bordel, a 50, levá 2 bordel, do pravé 2. A do levé 2 a brzdy pravá 7 odboč na širokou. Kurva, já tam nemůžu dostat. A 150. Levá. Do pravé 2. Levá do pravé 2 a 50 pravá 2 dlouhá. Až po ten bílý barák a 100. Horizont drž. A 50 levá 2 dlouhá. Levá 2 dlouhá a ta bude do pravé 2 brzda, 30 pravá 7 odboč, u zrcadla pravá 7 a 100, levá 3 a 50 bude levá 6, levá 3 a 50 levá 6 a 100, ty vole zase, pravá 1, pravá 1 a za ní 100, a 100, levá 1 a 100, horizont. A za horizontem 50, tam v té křižovatce je levá 4 dlouhá. A 50 je levá 7 za ňou. Tam je levá 7 a 100. Pravá 5 odboč, pravá 5 brzdí odboč za ten sloup. A 50.
Levá dva dlouhá a do pravé dva dlouhé, bordel moc. Pravá dva dlouhá, bordel moc a 150. Levá dva dlouhá na horizont a horizont zleva na střed. A 100. Pravá tři dlouhá. Tady je pravá tři dlouhá a 100. Levá dva dlouhá, 100. Horizont, hrabe aj na rovině, vole. Horizont pravá dva je. Horizont pravá dva do levé jedna a za něj hned začni brzdit. Levá jedna a 100. Protože tam je sníh pomalu. 100, levá 7 tady. A 200. Pravá 3. Pravá 3, samej bordel tam bude, jo? Pravá 3, bordel moc. A 50. Horizont drž. A 400. Tady už je sucho. Levá 2 a 30. Horizont pravá 2 a za ním 50. Bude brzdy retarder zleva za to tím horizontem. Horizont pravá 2 a retarder tady je 50. Levá 4 tohle a 100. Pravá 8. Pravá 8 je před náma a do levé 4. A levá 4 a 50, pravá 2 dlouhá a 50, levá 1 a 100, horizont levá 1 a za ním 30, pravá 3, tady je pravá 3 do levé 3 a 50, pravá 3 do levé 3, ty vole, to už trošku moc, levá 1 tohle a 50, levá 2 v klidu a 100, levá 5 odboď. Levá 5 odboč. Ty vole. To už nedrží já ty gumy, no. Já vím. 150, pravá 1 a 200. Tak to byl kurva drož. Pravá 1 v dědině a 150. Levá 1. A za ní 50 už bude pravá 2 v té dědině. Tam je pravá 2 a 100 je levá 3 dlouhá. Tady je levá 3 dlouhá, 50. Levá 2 do pravé 2, 50, levá 4 na tom vršku, levá 4 tohle. A pravá 2 před náma 100, levá 2. Levá 2 toto a 100. Pravá 1 a 150. Pravá 1 a 100. To je pravá 3 a most, a byl tam trochu bordel v té pravé 3. 50, pravá pěrodboč na panely. A 200 po panelech. 200 po panelech. A levá 3 dlouhá. Levá 3 dlouhá před náma a 100. Pravá 3 bude. A za ní 50. Pravá 1 a 50, další pravá 1, ještě 100. 100 bude a pravá 4, tady je. A 100. A levá 6-7 za ten barák, ta blbá. 6-7 tady. A 50. Levá 2 a za ní 50. Pravá 3 na hlavní a 200 do cíle. Ty vole, ale jako si Bůh, co s tou